počkej, někam pojedem, nebo se na zleně někam žiknem? Někam pojedem. Jo, to už je to dobrý. Ale mi tady teda prší jak svině. A mi to sněží. Mi taky už možná sněží i prší. Takže, já už tě vidím. Mám se znovu. Nějaký náklad. Bublo, dobrý. Takže z Kolína mám tady pouze 4 náklady. Nápoje Mensch Mannheim, Německo, což je kousek. Gras, to je v Rakousku. Počkej, možná Gras mám. Máš tam Gras? Možná jo. Tyhle, to je to nabídek. Já mám pouze 4, jako v tomto Kolíně teda. Z Kolína. Řekni, jaký máš. Takže první nabídku Mannheim, to je do Německa, to, což je asi 300 kiláků, necelých ani ne. Nemám. Pak mám Gras, to je do Rakouska. Nemám. Newcastle, to je Anglie. Nemám. A pak je Hamburg. Nemám. Takže zase to uděláme asi jako včera. Kamže jedeš? Já bych jel do toho Grazu, do toho Rakouska. Mhm. A ty bys si tam nemáš někde třeba na cestě Frankfurt nad Mohanem. Frankfurt. Jestli nemáš něco z toho Frankfurtu, třeba buď to do toho Grazu nebo do Bratislavy. Uvidíme, co tam máš. Co máš do Frankfurtu? Máš něco? Já to hledám, ale Frankfurt kde? To je kousek jakoby na jihovýchod od Kolína. No. Tady těch měst. Je to de facto první takovýto město od Kolína jakoby na jihovýchod. Je to rovně, když vyšel přímo na východ, tam bys došel na ten odsásek České republiky, do toho Aše, nebo do toho Echebu, nebo co tam je. Jak tak koukám, tak to nemám. Já to mám Dražden, pak to mám. Já ti řeknu, co mám všechno kolem republiky, jo? Nejbliž, jenom Dražděny. To je jasný, Dražděny a pak na východě Berlín, ale tam ještě garáž nemám. A je to nějaký Lepic, nebo se to čte? Lepic. A je to Erfurt. Nějaký Erfurt a... No, je to tam. Nürnberg. Kassel. No. Nebo co máš ty? Erfurt. To je kde? To je vedle Lepizu, nebo co to je? Jaký jiný město nemáš? Nad náma je něco. Düsseldorf. Düsseldorf? Jo, přesně nad Kolínem. Mám do Stuttgartu. Takhle, kam máš odsaď náklad? Tady odsud mám. Polsko, Poznan. Poznan. Do Británie, Felixstowe. Počkej, já se kouknu. Do Anglie má Newcastle, a to nevím, kde je. Máš z Kolína, ne, do Düsseldorf. Do Düsseldorfu. No, Stuttgart. Tam nemám nic. Ty máš to z Düsseldorfu. Máš nějaký náklad někam? Mám. Kam máš to? Máš třeba do toho Rakouska? Ne. A kam máš? Brem. Stuttgart. Stuttgart, co tady nic nemám. Brusel. Ale v Bruselu jsem byl včera. A Kolín. Já mám teda... Víš co, zkusíme něco v Praze, jestli to něco je. Počkej, když jsme v Kolíně. No tak nejdřív pojedem do Prahy, pojď. Nebo se tam žiknem? Počkej, z Prahy já tam, já tam nemám garáž. Máš v Brně na garáž? Ne, já nemám v České republice vůbec. A počkej, máš teda v tom káslu máš? Já se podívám, kde máme garáž, jak jsem říknem někam. Berlín, ale to ty nemáš. Ne, Berlín nemám.
tam jsem ještě nebyl. Nebo byl jsem... Mám Drážďany, garáž. Drážďany, počkej, to bych tady mohl mít snad, možná. Si to nepamatuju. Kdyby jste jel na sever, z Skandinávěk, tak tam mám skoro všechny garáže. A já nemám DLC. Já vím, že jo, to jsi říkal včera. Ježišmarja, já to nemůžu najít. Ty vole, to hned na Českou republiku. Ne, garáž, jako seznamu garáží. Tak si dej na mapu, ne, ty vole. Já vím, jako já koukám. Počkej, dobrý. Nemám Drážďany. Erfurt. V Německu mám akorát Bremen nahoře, pak je Groningen, Amsterdam, to je vlastně Holandsko, Duisburg, Düsseldorf, Kolín a to už je v Belgii. A ještě mám Mnichov, München, ne, München mám. Mám Mnichov, máš pařížský garáž? Mám. Máš? Mám. Tak já tam jdu. V Paříž. Paříž. Uvidíme. Třeba tam něco najdem. Tam najdem flašku od piva. Jo. Nebo s pivem. No, počkáme. To je strašně pomalý dneska. To laguje nějako. Už tam seš? Jo. Já taky, asi jsem v tobě. Pěkný no. FPS. Takže, já se podívám, co tady je. Nabídka nákladů. Tak, teď to mám trošku víc. Naštěstí to je víc, takže bychom si mohli vybrat shodnou trasu nějakou. Takže, já mám tady Calais, to je ve Francii, což je kousek, to bych nejel. Katovice. Tak jsem koupil. Tady z Paříže do Katovic mám náklad. Uh-huh. Máš i toto slovenské DLCčko? Slovenský mám. Máš ty něco do Banské Bystrice? To jsem měl v tom, vole. V Kolíně. Tady nemáš. Já se koukneš, že? Vypadá to, že ne. Tak ty já nějaký Aalborg do Dánska. To se píše dvě A na začátku. Ne, mám. Wroclaw? Wroclaw nemám. Katovice máš teda? Nemáš tady. Počkej, já mám v Kolíně. Já vím, že máš v Kolíně, ale tady z toho z Paříže. Banskou Brně, ne. Pak ty mám do Dánska nějaký Esbjerg. To píše S-B-J-R-G. Máš? Ne. Tak tady nějaký, jak to vypadá to, Kobenhavn. Tam to O, tam je nějaký divný. Druhý, taky jde do Dánska. Nemám. Luxemburg, to je kousek, ne. Uppsala, to vlastně nemáš. Co? Uppsala. Ne. To je Dánsko. Já vím, že ne, Uppsala to je Švédsko. Jo. Dánsk do Polska. Nemám. Ježišmarja, to tak my se asi nejberem. Hamburg máš? Nemám. Mám Frankfurt. Frankfurt, to taky, to jas nemám já. Co? Že Frankfurt zas nemám já. A co, máš to? No, Salis. Co ale AIS? Calais? Jo. Do Calais mám, ale to je pouze nějakých 238 km. Tak aspoň něco. Takže já si to beru. Já tak. Jako mohl bys si to přistrologovat. Až vyjdem z města. Máš tohle garáž velkou? Mám ji největší, co jde. To je pětka, že jo? Pět. Myslím, že jo. Tak se tady bereš naftu. Já mám plno. Já taky, ale litr se tam vejde. Já tady, jo, ty jdeš doprava, jedu doleva, tak se někde setkáme. Jo. Já mám 16 km pro náklad.
Vle, tak jedu zpátky do garáže. Kdo? Ty? Ne, do servisu. Neříkej, kde jsi havaroval. On do mě. Já měl zelenou. No jo. Jak se stane? Jo, to se stane, vole. Jo, já vím, že jo. Jako včera, viď? Jako včera. Ježišmarja, jeď. Prostojíš. Pak jsem buzerant. Ne, to říkám tomu Alexovi tady. Proč nejedeš? Tam je zelená. Počkej, jak se jmenuje? Alex. Jo, tak ten do mě 388. Je to 869 číslo. Jo, ten do mě nebudou. Co se není pravda, teď se to laguje jak svině. Já už mám 60. Já jsem si vzal teďka jiný taháč a musím si upravit všechny ty pohledy. Jaký? Volvo jsem si vzal. Volvo? No, to nejlepší Volvo. Já si pak koupím Mercedes. Nebo já ho křesu. Mercedes stojí za hovno. A já jim křes. Takže, počkej, jak já máme... No jo, už mám 1% poškození. To je hodně rychle. No vole, já zase budu mít 100. Takže do kalé. Jo, teďka abych si našel ten náklad, vůbec to tady není. Já už jedu. Počká na tebe na konci města. Jo, měli bychom mít stejnou trasu. Hlavně nebourat. No jo, no. Ne jako včera já, že jsem platil opravu nějakých 2,5 milionů, nebo 3 skoro. To jsem včera platil víc. No odhaduju. 5 milionů. Závora je zrádná. Ano? Jsem málem mohl být mrtvej. Počkej, mi to teda asi táhne někudy jinudy. Tak to jsem teda zvědavý, kde se potkáme. Vole. A mám 8 poškození, vole, na návisu. To je fuck. Kolik máš do cíle kilometrů? 251. Já mám 232. Tři vlastně, no. Takže mi to táhne asi nudy, ale stejně bychom si měli asi někde potkat. Na konci města. No, to se asi nepotkáme na konci města. Počkáme. To se... Je to jediná cesta. Tak to bych asi moc neřekl, protože... Mi to táhne asi druhou stranou. Kam tě to táhne? K firmě Tres? Počkej, já zastavím. Tak když jsem od té firmy Tres, tak de facto mě to táhlo doprava z té firmy. Jakoby od Paříže. Já nejdu po dálnici. Počkej, budeš projít kolem firmy Tres? Tret. Já už jsem teďka vyjel a z té firmy nejel jsem jakoby zpátky do Paříže, ale jel jsem doprava rovně. Ale já bych se tady mohl někde otočit, mohl bych si najet na tu dálnici, co tam je 104, a tam bych potom odbočil na dálnici A16. Nebo co to je, jestli máš tu mapu vyvolanou. Na seku. A16, hned se. Máš mapu? Tak to já musím. Ne. Jo, já pojedu. Já jsem jakoby od ty Paříže jel jakoby na sever. No. Tou, jako tou pravou stranou, tak já se otočím, najedu na tu silnici N104 a pak odbočím na dálnici A16. Tak se potkáme u toho, u bráně. Jo, vlastně. Tam se potkáme. Hlavně nebourat.
Jo, já si to zkusím otočit. Jestli to půjde. Ty vole, jdu stovku s návěsem, ty vole. Jsem teda zvědavej, teda, jestli se tam potkáme. No já tam určitě budu. Jo, tak to je blbec. Jsem si měl natankovat. Já jsem ti to říkal a se v té garáži natankuješ. A v tu dobu jsem měl plnou. Neříkej, že si to vyplácal veškerý obsah. Ale já se za tebou. Jak to? Tak se koupni. Ne, ty kde se vzdalujem. Ne, božky, já jsem se blbě otočil. Pane bože, co jsem zavolal. Jo, já se teď někde otočím. Jeď pomalu, já se musím otočit, já jsem špatně odbočil zase. Pokud se to podaří. Jako nejsem, jo, jeden ubranám. Ty jedeš k bráně, ale já jdu od brány. Jo. Já se teď někde musím stočit, ale jak na schvál tady nic není na stočení. A přitom jsem jel jako směr ku Kalé. Ty jedeš dobře, ty vole. Nejedu dobře. Jedeš. A kam jedeš ty? Já jdu za tebou, ty vole, jdu k bráně. Ale tam to je přece zavřený. No tak já jdu za toho v tom případě. Ježišmara, nejedí za mnou, já jdu blbě. No já taky. Nejedí ty jeden dobře, ty vole, já se spojí. Počkej, já se musím zastavit, já si musím dát nějaký, já tam mám nějaký blbý. Mi to úplně mi vůbec nefunguje to GPSka. Já to mám 203 km, je to možný? Jo, už funguje, se to opravilo. Já taky 203. Dobrý, takže máme stejný, asi stejnou firmu, zřejmě, nebo poblíž. Jeste. Takže říká... Kolik máš tun? Tun, počkej, já se podíval. 14. 19. Takže dneska jsem lehčí než ty. Ty vole, celní brána. Já se rozpálím, čekej. Ale mě se to seká. Kurva, zase! Ty prší. Je neprší. Co máš? A přitom se to pomalinku normálně, jak se to seká, jo, laguje. Tak mi to udělal buc najednou. Já jsem taky udělal buc. Takže já mám 6% poškození. Já se... Teďka si nejsem jistý, ale myslím, že u Evropy 1 tam tohle netrestá, pokud nebyl nějaký update nový. Třeba udělat nějakou novinku. Tak to jsem zvedal, kolik budu mít na konci cesty. No, 1% poškození nápadu. Volá mě selhal motor. Ty ho neříkej, že máš poškození. 7. To je, já jsem čiláky oddělil. 12. Tak to bys mohl odjet. A mě to hází do toho, do vypnutých motorů. Ty nějako zpomaluješ? Ne. Jo, už je doháníš. Jde do 112. Já 118. Takže už 120. Z kopečka hezky. No, já jdu 118. 119. Třeba vytáhnu 150, ale možná. 180 z kopce. Tak to se neměl nikdy.
Potřebuju si kejchnout a nejde to. Co? Potřebuju si kejchnout a nejde to. Tak si kejchni. Jo, si kejchneš, ty se vybouráš. Nebo já si kejchnu, ty se vybouráš. Tak dělej. Už to přišlo. Bacha, tady někdo stojí u hranice. Tak u hranice to nevadí. Prhus stojí. 118 km, 117. Jo, už ho vidím. Půlkou auta Prhus. Jo, ne, ne. Dobrý. Neříkej, že jsi do něho narazil. Ne, jen tak tak. Je to vůl, nezajet víc ke straně. Já jsem mu dal report. A tak to zas, takhle zase to neberu, ale... Tak se koukni, jaký má ping, ty vole. Ten už je odpojený. 124. Ne, nula. Jo, já tam měl nula. Ne, oni to, víš co, on tohle, já maximálně to je limit nějakou kolik, 400? Většinou bývá. Ale to je špatný samozřejmě. Byl nějaký update. Byl dneska. Dneska se mi to stahovalo. Báchaj, tady bytná brána. Vole, a já jsem se právě rozjel na 150, tyhle, tak já brzdím. Ne. Stůj! Jo, já to zastavím tak taktivně. Já taky. To bylo fousový. Ne, to bylo milimetrový. Když už jste předělal, tak udělej si větší distanc. Co? Aby si už udělal větší distanc, když jsi mě předjel. Mezeru. Já vím. Že jak se to laguje, takže já nevím, kde seš, asi seš přede mnou 10 metrů nebo 15. Jsem takových 10-15. No, teďka jsme 70 metrů, ale... No, rozsíl jde 75 km, to jde. Je, složený pruh. No. Hlavně do něčeho nenarazí. Kliká ten pravý. Já nejdu má 15% poškození. Ne, jenom 12. Tahače mám 6, nákladů 1%. Vole, já mám nákladu 20. A nebyla to moje chyba. Bacha, další stroj. Ne, dobrý. Jo, ne. Dobrý. Ne. Blíky, blbe. Bacha, jede. Jo, já už ho vidím. Jede nějaký Pavel. Myslíš, že to je Čech, nebo to je Slovák, nebo Polák? Já se kouknu. Nekoukej se, to je dobrý. Pavel, no. Kdyby to byl Polák, tak kdyby to byl 2TV, tak to je možná Čech nebo Slovák. Takže já jsem na Čecha troubil. A dostal pokutu. Ježišmarja. Co? Ale zasmatkoval jsem, já chtěl jsem dát blinkr, mám to takzvaně přes ruku. Když dá blinkr, tak já jsem zmáčkl úplně nějaký levej pohled a úplně mi to směřovalo někam do prdele. Ta kamera. Fuh. Ty to ovládáš myší, nebo co? Ne, já jsem si rozklikával ten jeho profil. A je to Polák.
Je to Polák, že jo? Jo, do Polska to mám pár kiláků. Taky blíž na konci republiky. No, skoro. Teda když vylezu na kopec, tak vidím do Polska. To já si vlezu na kopec, vole, vidím to prdel. To já taky, to máš, to asi to všude stejný, ale kurňa, teď se to laguje jak svině. Já musím jít pomalinku, to se nedá. To se nedá ovládat. No jo, pochutá. Za překročení rychlostí. Tak jo, teď pojedu 50. Já taky, já si dám asi ten pomat. Já ho mám celou dobu. No, keď sám vole, to bych nebůral. Ježišmarja, tady lidi. Tak jsem zvědavý, kam je to ta hodí. Jedeš rovně nebo? Ty odbočuju doprava. Já taky. A pak nevím kam. To už je pak pravda. No jeď. Už tam máme zelenou. Teďka odboču doleva. No, já doprava. Jo, ty seš ve firmě, takže já mám kousek dál firmu. Ježíš Maria, já to přejel. Já se tady u tebe otočím. Drž mi vole, že budu teď parkovat. A to zvládneš, já se tady okolo otočím, protože jsem místo, abych odbočil doleva, tak se vyjel tebou. Doufejme, že tam bude nebe tolika lidí, jako to je tady. Ježišvá, teď si nejenom nahrlo tolika lidí. Vypadni. No, také to stojí za hovno, ještě na toliká lidí. Já tu parkuju a nejde to vole se otočit, že jo? Jo, to je ten typ tohle parkování, nebo parkování toho prostoru. Parkování stojí za hovno, to já vím. Tam je málo prostoru. A já mám de facto něco podobného taky. No a zrovna tady taky někdo musí parkovat, sakra. To troby, tebe nebo u mě? Ne, u mě někdo troby, okolo tady někdo couvá. Co na mě trobíš, hajzle, vole, tu parku? Já už jsem se otočil. Takže, to je nějaký černý Rambo, Black Rambo. Teďka nevím, jestli parkuje nebo odjíždí. Parkuje, sakra. Už zaparkoval jsi? Ne. Já jsem se teď otočil. Ne, já na něho kašlu. Já mu to ta zvoně přeberu. Tak můžeš, vole, ono to nevadí. No ty vole, a já mám nízký tlak. Ježišmarja, tenhle se stočila si úplně do prdele. Ne, půjde to, on to neposlouchá.
Ono to trvá strašně dlouho, než se, tam, než se to srovná. Tak mne nevadí to srovnání, mě vadí ten tlak. Není zaparkováno. No a mě se to snad už konečně podaří, možná. No. Tak teda nevím, ale mě by to mohlo uznat snad. Neuzná, to neuzná. Dobrý, to uznalo. A mě ne. Takže já mám dobrá práce aspoň. No a já nemůžu ani jet. Ale můžu. Dobrý. Takže ne. Já tady odsad vypadnu. Aby mohl von parkovat. Tak se můžeš jít kouknout na mě. Jo, jen co, asi tady vůbec vyjedu, protože tady je takový... Je tady docela dost lidí, sakra. I tady u mě. Teďka tady v jaký zbyl firmě teda. Zbyl, myslím, že... Dobrý. Tady, jestli jsme ve správné firmě, asi ne. No, nejsi. Jo, už tě vidím. A mě nabíhá tlak v pneumatikách. Tady asi nějaký dva pitonci tady úplně zablokovali tu cestu. Vidím. Já to zkusím projet. Neprojedeš, už jsem zkoušel. Já už jsem projel. Aha, tak já mám ten návěs, tak já neprojel. No, ty máš návěs asi, no. To jsi ty, ještě jsi tam nezaparkoval? Vždyť já mám nízký tlak vzduchu. Já se nemůžu hnout. Tady ten náklad, jak je blbej. Co děláš, ty? Kdo? Já? No. Já se otáčím. Nebo co vám? Abych tě měl tazvaně na dohled. Nízký tlak vzduchu. Nízký tlak Cože? To je ruský, ty vole. Ale... Už co? Já se hned vrátím, no? Čekaj tady. Já počkám tady. Já jsem se šel opravdu. Pár z toho se mi nelíbí. Já koukám. Tak já teď počkám v té firmě, no. Milion. Poškození? Jo. Nebo poškození, no opravy, no. Opravy, no. Tak to je dost. Tak já mám 10 mega. Jo, mega, miliard. Tak já mám asi 8 miliard. Ale počkej, já jsem měl 8 miliard, nějako 100 milionů. A jak to, že mám 8? Já jsem tam asi měl 101 milionů a tam mám někde 103 milionů. Už jsem se lék, že mi to nepřičetlo výplatu. Jo, ještě tě vidím opravně. Jo, mě se to tankuje. Je tam dost lidí v té opravdu. Jo, už jedu parkovat. Už jedu parkovat, ale
ještě tě v tom zluku těch kuliček nevidím. Jo, už teďka svěl. No, pak si tady ještě vybereme asi jeden náklad, nějaký přiměřený. A ještě bychom někam mohli zajet. Dobrý, už bys měl být tady skoro. Jo, už tě vidím. To bylo to tak blbý. Tady je málo prostoru. A teď doufej, jestli můžu projít s tím hlavně. Ale když projedeš, poškodíš si náklad. To nevadí. Já jsem to udělal jednou a měl jsem 90% poškození. A je tam rampa, jo? Takže nemusíš projet. Příště hodně... No, takhle. To je blbý. To jsem trochu dal. Já tě jenom jako kounu, aby tě nepřekážel. Dobrý. To je dobrý. Ne, já abych... Blbá strana. Nepůjde. No. Zkus to, ale pochybuji. Ještě dozadu. A teď dej druhý volant. Druhý nejp. Ty nepůjde. A jo, už jsem tak. Srovnej se a půjde to. Jo. Možná, že jo. Už jenom zacouvat. Jo, půjde to. Měla by ti to uznat. Je to tam. Dobrý. Pětset mega. Ne, 27 tisíc.